ready to play. Service over 5-6.
7. Service over.
13-18. Service over, one love. Service over, one all.
Court 6 by between Spain and Austria. Winning number Karla Mojanek, Maria Della Operes, Spain versus Lena Rupold and Anja Maria Schneider, Austria. Empire Matthew Sparrow, Poland. Serving judge Bjarne Jorgensen, Denmark. Když si dal ty první dvě, tak pak si to hlídala a jako byly v pohodě, pak byly jako reagovaný, to máš si podal vám. To je jako okay. Ale nemusí, ale nedávejte tam jen ten půjky, zkoušejte tam třeba i do strany, prostě jak jsem to, jiný. Jak jsem dal foltem, tak to mělo letět tam. To mělo tam. To nevím, jestli to byla chyba. Court 1, 20 seconds. Udání, příjem a držíme ten tlak rakety nahoře. Jedem. Line judge, mop the cop, please.
team. Czech Republic, 21-16, 21-8.